složku Matyáši, viď? Jak se jmenuje ta složka? CT23. Jo. Já to dohodím na plochu. No jasně, no, tak nic se to dává, ale čekat. To je ten tým, co dal je tu někde Kačer? Kačer? Já jsem si chtěl vyzkoušet, on si chtěl vyzkoušet, jak bude vypadat ta jeho prdečka. Ale jak to, že se to nevytechovalo 16:09 na konci? A tam nastavovali ty šablony? A to už je jedno. Ale když si můžu to už jako dát na funkční, nebo jak to bude probíhat? Ne, na to plátno, to funguje to kine. No. Ahoj. Ahoj. Ahoj, všechno vypadá. Slyšel jsem nějaký rok, aby 16:09, 4:03. No, očividně to 4:03. Já jsem říkal, že to je 16:09, ale se to nechovalo. Ta informace zapadla zřejmě. Ale mikrofony budete mít dva na sobě. My budeme mít na sobě a kluci pojedou s jezdečnou ručním. Dobře, máte tady dvě hrdky, ty jsou jedna zamutovaný, tyhle ty jsou velká domutovaný. Jo, perfektní. Díky. Tam máte to, co je stream, to vidíte vždycky. Dobře. Thank you.
Takže dobrý den, já vás vítám po soutěži, už máte odsoutěženo, někteří z vás tuší, že se jim to celkem zadařilo, někteří z vás tuší, že se to úplně nepovedlo. Někteří to třeba teprve zjistí. Tak a já bych se vám strašně rád představil ty, kteří se postarali o to, že úložky byly takové, jaké byly, čili tamhle máme tým judgeů. A já bych sem rovnou předal slovo šéfovi judgeů, Pavlovi Strnadovi, aby vám řekl, jak to řešení mělo vypadat. Tak, já děkuju za slovo. Jsem moc rád, že vás tady vidím, že jste neutekli ještě během soutěže, ale počkali jste až na tuto fázi, kdybychom vám chtěli tedy ukázat, jak se jednotlivé úložky měly řešit. Já to nebudu příliš protahovat a rovnou předám slovo prvnímu řešiteli Pepovi, který vám představí první úlohu. Tak. Takže ta první úloha, to bylo to natatorium, což je vzletnější název pro bazén. A tam šlo o to, že jste dostali, tady to je jednoduchý, ten jeden slide. Tam jste dostali nějaké číslo, které mohlo být velké, ale pořád se ještě vešlo do 64-bitového integeru, takže s tím by neměl být problém. A pak se dostali seznam nějakých prvočísel a měli jste slíbeno, že to první číslo je součinem dvou z těch zadaných prvočísel. A tam se stačilo uvědomit, že pokud je číslo součinem dvou prvočísel, tak pak není dělitelné žádnými jinými prvočísly, tedy prostě stačilo projít se tam prvočísel, najít ta, která dělí to první číslo a vypsat ta dvě prvočísla. A to bylo všechno. Tedy další úloha je vol. Jo, děkuju. Tak další úloha vol. Ta byla hlavně o tom, že generovala hezký obrázky. Jednalo se o něco, co se v matematice opravdu studuje, jmenuje se to Elementary Solver Automata. A takový automat byl zadaný pro vás na vstupu. Vaším cílem bylo vypsat generace řádku, které takový automat generuje. Funguje to tak, že máte zadané pravidlo, které je zadané tím číslem. Jak tam vidíte například těch rule 30, tak to si můžete rozkodovat do binárního čísla. A to binární číslo si pak dále rozkódujete do pravidla, které přepisuje buňky toho řádku. Takže my na začátku začneme s nějakým řádkem, který má nuly a jedničky, nebo tady černou a bílou. A pod tím vidíte 8 různých možností, co se může nacházet na 3 sousedních buňkách. Tak takových možností, co se tam bude nacházet za stavě, je 8. Že? Každá z 3 možností prostě je černá nebo bílá. A ten automat přepisuje ten řádek tak, že se podívá na buňku, podívá se na ty dva její sousední, podívá se, na které z těch 8 pravidel to sedí a v tom roli je zadefinované, jestli se to má přepsat na jedničku nebo na nulu. Takže přečteme to tak, že půjdeme postupně po cifrách a nula nám přepisuje tu první možnost. Takže samé černé se přepíšou na nulu. Další cifra v tom rule přepisuje tu další možnost, takže 6. Takže pokud po tom, co si rozkodujeme tak toto pravidlo, tak můžeme z jednoho řádku vygenerovat další, a to jenom opakujeme pořád okolo. Takže se jedná opravdu jenom o to nějak základně nasimulovat vlastně takovýhle proces. Tak, tady vidíte jako simulace, jak to probíhá, vlastně ten automat to čte postupně, pokaždé se dívá na tu buňku, co ji má, namapuje na ten určitý případ a podle toho přepíše tu odpovídající buňku na dalším řádku. Předám slovo Čendovi. Aj, děkuju. V této úloze jste dostali validně uzávorkovanou posloupnost a měli jste pomocí tady ukázaných pravidel z ní vytvořit matematický výraz a ten výraz poté vyhodnotit. Jak to šlo řešit? Prostě jste nějak rekurzivně parsovali ty závorky a počítali jste si přitom tu hodnotu. Jelikož teda posloupnost byla dostatečně krátká, nemuseli jste ani řešit nějaké přetečení, takže to bylo jenom, jestli to umíte napársovat.
A taky jedno z možných řešení je prostě přepsat si ten řetězec a potom to poslat do nějakého evaluátoru v jazyku, třeba eval v Pythonu. Jo, jsem to se já. Jsem se poslal obrázek. Tak, další úložka byla proglut, kde jsme dostali nějakých n bodů na kružnici a chtěli jsme propojit všechny tady ty body jednou cestou, tak, že se ta cesta nikdy sama nekřížila. Hnedka z toho můžeme dostat takové pozorování, že když bychom začali konstruovat tu cestu, tak můžeme vždycky vstoupit jenom na, na vedlejší body toho, co jsme už, těch bodů, co jsme pokryli. Takže tady vidíme, že jdeme z začátku do toho sousedního bodu, to je v pořádku, ale kdybychom přidali teďka tu další hranu na, přes jeden bod, tak máme problém, protože teďka, když bychom chtěli, ať bychom šli doleva nebo doprava, tak někdy se budeme muset vrátit do té druhé poloviny bodu a tím se překřížíme. To efektivně znamená, že když rozšiřujeme tu naši cestu, tak máme vždy dvě možnosti, pokud teda už jsme nedokončili tu naši cestu nebo nejsme jeden bod od dokončení té cesty. Takže potom získáme něco jako 2 na n minus 2 možností, jenom stajitelný z toho, že když začneme z nějakého bodu a budeme rozšiřovat tu cestu, tak vždycky jako máme ty dvě možnosti. A nás ale nezajímá počet cest z jednoho konkrétního bodu, ale počet cest celkem z libovolných bodů a nezajímá nás orientovanost tady té cesty. Takže když jdu z A do B a z B do A, tak to je úplně stejná cesta. A to nám akorát potom přidá, že vynásobíme ten předchozí 2 na n minus 2 n lomeno 2. Takže ve výsledku 2 na n minus 3 krát n je ten počet cest. A my to musíme akorát nějak zmodulit ještě. Tak, digitalizace? Digitalizace, tak tam jste měli zadané nějaké výsledky přijímaček a měli jste studentům přiřadit školy. V podstatě byl tam tak jako složitě zadané podmínky, jak máte ty školy přiřadit. Každý student si měl dvě volby, jako první volbu a druhou volbu a ta podmínka byla taková, aby ty lepší studenti byli prioritně spokojení a když jste si pořádně přečetli tu podmínku a pokud znáte stable marriage problém, tak no, to je přesně ono, když se na ty studenty děláte jako na jednu skupinu a na místa ve školách jako druhou skupinu. Takže pokud znáte stable marriage, tak to mohli tím vyřešit, ale ono je to dokonce jednodušší než obecný stable marriage. Případně další možnost řešení bylo i prostě hrubou silou vzít tu podmínku a iterovat ji, dokud to jde zlepšit. Proč by to fungovalo? To proto, že když uděláte zlepšení, tak víte, že si nějaký student polepšil a přitom se ale nějakému jinému studentu mohlo stát, že si pohoršil, ale ten student, co si polepšil, tak ten musel být lepší, protože ho ta škola chtěla namísto toho předchozího studenta. Takže když si lexikograficky zapíšete ty, jak jsou na tom studenti od nejlepšího po nejhoršího, tak vlastně se dostaneme do lexikograficky menšího stringu. A takže vlastně takhle to jednou musí skončit. Prostě pořád zlepšujeme ten string toho výsledku. No a tohle teda nikdo neskusil to, nebo aspoň jsem neviděl žádné správné řešení, které by to dělalo takhle opravdu přes tu podmínku. No, možná, že nějaké řešení bylo moc pomalé, které to takhle zkoušelo. Nicméně si myslím, že jako dobře napsané řešení by to stihlo asi, ale ono to není potřeba. A spousta týmů na to přišla, že vlastně v
v tom případě, když se budu to říkat v tom, s těmi stringy a lexikograficky menšími, tak vlastně my můžeme vygenerovat ten lexikograficky nejmenší string rovnou. Prostě jdeme od nejlepšího studenta k nejhoršímu a každý student si vybere, pokud v primární škole ještě místo, tak na tu svoji první volbu, pokud v té druhé volbě je místo, tak pokud není v první volbě ne, a je v druhé volbě, tak na druhou volbu, pokud ani v jedné, tak má smůlu. A takhle prostě jdeme odleva, takže to bude lexikograficky nejmenší. A je to vlastně v lineárním čase. No a to je asi tak všechno. A další úloha jsou výrazy. Tak tady předávám slovo Morasovi. Máš se něco mačkat nebo ne? Tady u tohohle. Já jsem... Tak jo. Tak další byly výrazy, což ve zkratce si to můžeme zlehčit tu pohádku na to, že máme matematický výraz, kde jsou čísla oddělená plusem, mínusem nebo krátem a zajímá nás, jestli je to sudé nebo liché ten výsledek. Tak jako první můžeme pozorovat, že vlastně nás zajímá jenom sudosti lichosti u těch čísel, že se můžeme abstrahovat úplně od nějakých čísel a nechat si tam jenom nulu nebo jedničku za každý číslo, ba dokonce můžeme observovat, že každý blok multiplikací produktů vlastně u něj nás zajímá, kolik je tam těch nul anebo jedniček, jakmile je tam jedna nula, tak takový blok vyjde vždycky nula, pokud je tam, jsou tam samý jedničky, tak jednička. Blok multiplikací je i samostatný číslo. Takže to vlastně rozdělím na takovýhle bloky, ty si tam nějak předpočítám, chci umět pro každý číslo, pro každý index identifikovat, ve kterém je bloku a umět si držet, kolik je v tom bloku vždycky 0 a jedniček, na který redukuju to číslo. Takže si to předpočítám jenom nějakým lineárním projitím a potom se vždycky ten dotaz podívá jenom do toho předpočítaného, do těch předpočítaných čísel a zjistí, jestli je tam dost nul, teda respektive jestli je tam nějaká nula a v O1 dokážu odpovědět. A to je asi pro tuhle úlohu všechno. Potom tam byla úloha s nějakýma stolama a monitorama, kde nás vždycky zajímalo, vlastně takhle respektive zredukujeme tuhle úlohu na nějaký graf, kde jsou nějaký dva druhy komponent, nějaký počet v každém nodu a zajímá nás, jestli pro daný node je v tom nodu a jeho sousedech dohromady víc, míň nebo rovno jako, toho, jako té druhé komponenty. Tak, no to je dobrý. Pardon. Tak první, co nás může napadnout, by bylo naivní řešení, který teda možná asi musíme udělat trochu omluvu někomu, zřejmě prošlo, by bylo podívat se na svého souseda, teda při každém query na všechny své sousedy a sebe a buď to updatenout, anebo pro to druhý query to spočítat. A když se podíváme na takovýhle naivní řešení, tak vlastně zjistíme, kdy tohle řešení by mělo mít problém. A to je tehdy, když bych to chtěl updateovat, nebo když bych to chtěl spočítat pro nějaké velké noudy. Například, když mám graf o 100 000 vrcholech, a je to, řekněme, hvězda, čili jeden graf a má třeba 100 000 sousedů, tak kdybych dostával query vždycky do toho jednoho souseda uprostřed, tak by mě každé tohle query stálo N. Tak přesně takovýhle query já bych se chtěl zbavit, proto si rozdělím ten graf na dva druhy takovýchhle vrcholů. Jeden budou malé vrcholy a druhý budou velké vrcholy. A teď ty velké vrcholy definuju tak, že to je zhruba, mají větší počet sousedů, než je odmocněná z N. Takže je tam maximálně odmocněná z N takovýchhle vrcholů a pak spousty vrcholů, který jsou malý, který mají málo sousedů. No a teď, když budu dostávat nějaká query, tak čemu já se chci vyhnout, abych vždycky pro ty velký soused, pro ty tlustý noudy,
abych to vždycky počítal nebo abych to vždycky sumoval, takže si budu držet vždycky celkový počet v okolí pro ty obrovský noudy a když budu updateovat malej node, tak můžu všem jeho sousedům říct, jaký, jako kolik tam přibylo monitorů nebo stolů. A když budu updateovat velký node, tak jim to neřeknu a řeknu to jenom velkým nodům, který sousedějí s tím velkým nodem. Takže těch je zase maximálně odmocněná, takže buď nějaký odmocněné nebo odmocněná krát log n, podle toho, jak to je napsaný, můžeme provést tohle query na velkým nodu. A když budeme mít query, který to chce získat, tak pro velký node už to máme díky tomuhle předpočítané, takže to řekneme v konstantním čase a pro malej node se podíváme na jeho okolí, takže maximálně zase v odmocněně n času. Tak to by asi bylo k téhle úloze a předám GCDčka. Tak v této úloze my jsme měli na vstupu nějaký pole a chtěli jsme ho přeuspořádat takovým způsobem, že kdybychom vzali následující prvky z toho pole a spočítali z nich GCDčko, tak tady tohle číslo jsme co nejvíc maximalizovali. Co si můžeme hnedka z začátku všimnout, je, že když budeme mít dvě stejné hodnoty vedle sebe, tak teda dvě stejné hodnoty na vstupu, tak je my budeme chtít mít vedle sebe v tom seřazeném poli. A proč tomu tak je, tak uvažujeme, že bychom že bychom měli takhle nějaký array, který by byl teda už to naše uspořádaný a ty dvě stejné čísla bychom neměli vedle sebe, tak my ukážeme, že dokážeme zlepšit to naši sumu a to nebo nezhoršit tu naši sumu, alespoň stejně si budeme dařit, pokud ty dvě stejné čísla budou hnedka vedle sebe. A jsou tam akorát dva případy, na které musíme kouknout, protože buď když mám GCD dvou čísel, tak buď to bude alespoň bude to přesně to Ačko, jaký jedno z těch dvou, anebo budu maximálně polovina. Tak a teď, když jsme, že máme, koukáme se na ten levej, na to tady tohle levý Ačko, tak v případě, že oba dva jeho sousedi mají to GCD maximálně polovinu, tak když se koukneme na ten výraz po tom přesunutí, tak když to Ačko přesunu tady doprava, tak určitě z toho získám to je GCD Ačka a Ačka je Ačko, takže to je super. A my jsme řekli, že GCDčko z Bčka s Ačkem, Ačka s Cčkem je maximálně polovina, plus tam ještě si my polepšíme tím, že tam je to GCDčko Bčka a Cčka. Takže tím si jako určitě polepšíme a když Ačko a Ačko dáme k sobě, tak tím si nezhoršíme. Takže tady s tím jsme si polepšili dohromady, takže to byl ten případ první. A v tom druhém případě, když máme to GCDčko Bčka s Ačkem rovný Ačko, nebo symetricky, kdyby to bylo to Ačko s Cčkem, mělo GCD rovný A, tak potom, co se tady stane, tak my máme GCDčko Bčka s Cčkem, bude alespoň stejně velký jako GCDčko Ačka s Cčkem, protože všechno, co dělí Ačko, tak dělí i Bčko. Takže v tomto případě to GCD Bc musí být alespoň tak stejně velký. Takže už jenom z toho my zase dostáváme, že jsme, že se nám tady tyhle ty dvě věci se na tom odečtou. Jak to je tady? Tady máme to Ačko za Ačko. A jo, tady GCD B s Cčkem je větší než A s Cčkem. Jo, takže tady se nám odečtou a potom nám zbyde, že GCDčko Bčka s Ačkem, odečítáme od Ačka a to je tak maximálně to Ačko zase. Jo. Takže zase jsme vyhráli a máme i v tomhle případě lepší hodnotu. Takže vždycky ty dvě stejné čísla budou vedle sebe. Pomocí tady z toho zredukujeme ten náš problém na to, že máme unikátní čísla pouze v našem array a v zadání bylo řečeno, že každý číslo má velikost maximálně 20. Takže teďka máme velmi malou instanci, jenom o 20 číslech, kterou musíme vyřešit. A jak to budeme řešit? My to budeme řešit tak, že si to převedeme na graf
a budeme řešit traveling salesman problem. Tedy, co to v podstatě máme? Máme vrcholy, jsou jednotlivý ty čísla, co dostaneme, a hodnota nebo velikost váha té hrany mezi dvouma vrcholama je, kolik stojí mě to GCDčko, kolik to GCD je ta jeho hodnota. A hledáme nejkratší cestu, nebo ne nejkratší, cestu takovou, která bude přes všechny ty vrcholy, že se sečte na maximální. A tady ten problém se dá řešit pomocí dynamického programování, kde zjednodušeně řečeno, my si akorát pamatujeme v naší tabulce všechny možné podnožiny vrcholů, které už jsme viděli, a ten poslední, na který navazujeme. Což nám dá čas teda 2 na počet teda těch vrcholů, což je počet těch možných podmnožin, krát počet vrcholů jednou za to, že ve kterým končíme, a jednou potom, když iterujeme do všech sousedů. Takže tady to dostaneme takový jako nepěkný čas, 2 na počet vrcholů krát počet vrcholů na druhou. Ale naštěstí, jak jsme řekli si, tak máme maximálně 20 vrcholů, takže tady to se dá ještě upočítat. Tenhle, no celkově, tady tenhle problém šel trošku ještě zoptimalizovat tím, že když se koukneme na prvočísla, které jsou větší než polovina té hodnoty, co my jako povolujeme, tak všechny GCDčka, kterých bychom s tím číslem prováděli, tak budou 1, protože prvočíslo nedělí žádný menší číslo, kromě jedničky, a zároveň tady to prvé číslo nedělí žádný z možných čísel, co tady uvažujeme. Takže tady bychom mohli si ty jedničku a ty velká prvé čísla někam strčit stranou a řešit to bez nich a tím si trošku pomoct rychlostně. Tak, díky. Tak další úloha byla hamster. Zadání bylo takové, že máme mřížku. A na mřížce jsou normálně vyznačené ty integerové body a na stupu jsou nějaké hrany, vždycky s jednotkou dálkou z jednoho integerového bodu do druhého. Takže to tam vykresluje takové plůtky prostě na té mřížce. A naším úkolem je zjistit, kolik minimálně musíme přidat dalších hran, zase s jednotkou dílkou, tak, aby tam vznikla jakákoliv uzavřená oblast. Tak, takže těch hran bylo něco jako 10^5, takže nějak vybrute-forcit se to úplně nedá. První pozorování, co uděláme, je, že si to zase převedeme na nějaký graf. Tak vrcholy to budou ty integerové body na té mřížce, hrany to je to, co je zadané na vstupu. A teď nad tím můžeme pustit DFS a poznat, jaké jsou tam komponenty v tom grafu, jaké komponenty souvislosti. Jak si budeme ke každému vrcholu pamatovat, do které komponenty patří. Tak pak první důležité pozorování, že vždycky nám stačí jenom 3 hrany. Protože na vstupu je alespoň 1 hrana, tak vždycky můžu přidat 3 tak, abych dostal jeden uzavřený čtvereček. Takže vím, že alespoň 3 vždycky jde a budu se dál koukat, jestli to jde ještě vylepšit na 2, na 1 nebo ještě víc. Tak, jak zjistit, jestli mi stačí 2 hrany? Tak jsou 2 možné případy. První je, že bych přidal 2 hrany na nějaká neobsazená místa tak, že to spojí 2 různé komponenty souvislosti a to můžu nějak jednoduše očekovat, takže vždycky se podívám na ten vrchol, iteruju ty body kolem, podívám se, jestli je tam volná hrana a jestli tam se to dotýká nějaké té další komponenty. Pak pro každou dvojici komponent takhle můžete pamatovat, jestli jsem našel dostatečně různých možností. Pokud ano, tak je to ten kandidát. Tak pak by 2 šly. Druhý ještě případ je, že bych mohl položit 2 hrany tak, že bych vytvořil nový cyklus z nějaké už existující jedné komponentě. Tak zase si jenom musím rozpoznat, kde ty hrany položené jsou, kde nejsou a můžu třeba iterovat kolem jednoho bodu, zkoušet ty 2 hrany a to ještě v pohodě stihnu. Tak, dále ještě musím ověřit, jestli by mi nestačila náhodou 1 hrana. A to udělám podobně jako předtím, jenom budu se dívat zase na jednu komponentu a jestli tam nějaké volné místo, kam když položím hranu, tak to spojí 2 vrcholy z té dané komponenty. Pokud ano, tak to musí vytvořit cyklus. A poslední možnost je, že žádné hrany přidat nemusím a to znamená jenom poznat, že v grafu je cyklus, což už poznám nějak v tom průchodu, nebo si spočítám hrany a vrcholy a z toho počtu to nějak poznám. Tak, další jsou screamers. A zadání je takové, že máme zase integerové body, ale tentokrát ve více dimenzích. A řekneme, že cena toho integerového bodu je součet jeho koordinát v absolutní hodnotě. A pak máme zadanou nějakou d-dimenzionální kouli
A naším úkolem je zjistit celkovou cenu, jako sumu cen všech bodů, co jsou uvnitř té koule. Tak první podúloha, kterou si vyřešíme, je jenom spočítat, kolik je těch bodů uvnitř té koule. To pak využijeme později. A ta první základní myšlenka je, že když se představím třeba třírozměrnou kouli a řezal bych ji postupně podél jako kolmok osám, tak budu dostávat jenom kruhy. Dvourozměrnýho kruhu tohle to taky funguje. Když to budu řezat podél osy, tak budu dostat různé úsečky, což je jednorozměrná koule. A tohleto pozorování to se zobecní do libovolné dimenze. Vždycky, když mám d-dimenzionální kouli, budu řezat kolmo k všem osám, tak dostanu zase kouli o jedna dimenze menší. Takže přes tohleto rozložíme tu úlohu na podúlohy. Takže první pozorování, jelikož nás zajímají jenom ty integerové body, tak to budeme řezat jenom v těch integerových místech. Takže pro kouli, co má poloměr r, takhle dostaneme 2r plus 1 různých koulí menší dimenze. Tak, tady je to nějak předvedené, jak to zhruba vypadá. Takže když stanu takhle tu 3D kouli, budu dělat takhle ty řezy podél, tak dostanu takovéto různé hodnoty toho poloměru na druhou u té menší koule. Jde si to představit hezky i na té rovnice, jak to vypadá. Že? Tohle je rovnice, kterou ten bod musí splňovat na to, aby byl uvnitř té koule. A teď, co já budu jakoby dělat, je zafixuju si hodnotu jednoho z těch bodů. Takže tady na druhém řádku jsem si zafixoval tu hodnotu toho prvního bodu na nulu. A co pak udělám je, tu nulu, jakož je konstanta, tak si hodím na druhou stranu. A teď už je hezky vidět, že nalevo mám jenom dvě proměnné, takže dvourozměrnou kouli, napravo se změnil jenom ten poloměr. Takže jsem to opravdu zredukoval jako na stejný poměr. Tak za tu hodnotu prvního bodu budu dosazovat postupně nulu, jedničku, dvojku, trojku, čtyřku a pětku. Vím, že větší hodnoty nedávají smysl, že na pravé straně bych dostal zápornou hodnotu a už jsem jakoby mimo tu kouli. Tak další důležité pozorování ještě je, že to, co se mi vždycky objeví na pravé straně, když se dívá na tu rovnici v tomto tvaru, tak bude vždycky integer. Takže těch možných poloměrů na druhou, to je ta pravá strana, bude jenom malé množství. Ale jakož ten poloměr celkově jenom 50, tak budu mít maximálně 50 na druhou možných hodnot na té pravé straně té rovnice. Takže na základě tohoto toho můžeme nad tím postavit nějaké dynamické programování, kde budeme mít funkci, kde první parametr bude ta dimenze d, druhý parametr bude ten poloměr na druhou. Pak tady ta suma, to ičko je vlastně ten bod, na který se díváme podél té osy a zarekurzíme se na tu dimenze o jedna menší. Dimenze o jedna menší a ten vhodný poloměr té menší koule. A pak jako základní case můžeme si zvolit třeba kouli o dimenzi 1, tam už víme, že to je prostě úsečka, takže ten počet budu jednoduše spočítám. Tak rozšířit to pak na tu původní úlohu, kde máme spočítat nějaké ty ceny, to už není o moc těžší. To je ta druhá funkce G pod tím. Takže zase víme, že cena té celkové koule se dá sečíst přes ceny těch jednotlivých jejich podkoulí. Jediný rozdíl, co nastane, je, že ta podkoule, na kterou já se dívám, ta nemusí být vycentrovaná na tom originu. Ta je jakoby posunutá o nějaký ten kousek, jak já řežu. Takže to, abych vzal potaz, tak započítám nejdřív tady cenu té celkové podkoule a plus přepočítám, jak se změní ta cena té koule tím, že je jakoby posunutá o ten origin. Tak to je ten počet bodů uvnitřní plus ta vzdálenost, o kterou teď posouvám. A zase jako base case si můžu zvolit například dimenzi 1 a tam to bude už nějaká aritmetická řada, kterou taky jednoduše spočtu. Takže dimenzí víme, že je maximálně 50, takže složitost 50 krát r na třetí, to se ještě do time limitu akorát vejde. Jestli jsou nějaké otázky, jak se určitě ptejte. Tak, další byl clubbing. Třeba Morasovi. Danke. Jo, tak clubbing byla úloha, kde to zadání se dá zredukovat na to, že máme asi 100 000 nějakých setů něčeho a potom máme zase jeden dlouhý string, kde každý písmenko nám reprezentuje vlastně to něco, co jsem předtím řekl. A zajímá nás, jestli kolik je tam takových spojitých substringů, že obsahují alespoň jeden z těch 100 000 zadaných setů na začátku. Tak teď bychom chtěli umět zodpovědět otázku, jestli nějaký z těch setů obsahuje nějaký podset.
Čili když budu mít na vstupu třeba ABC, tak chci umět rychle odpovědět, že ABCD obsahuje to ABC. Tak to si můžu udělat tak, že každý ten z těch 100 000 setů reprezentuju jako nějaký bitstring, je to asi abeceda 17 písmen, takže maximálně dostanu takhle 2 na 17 stavu a proiteruju to od těch nejmenších podstringů bitsetů, čili od 0 do 2 na 17 a pro každou masku si poznamenám, jestli obsahuje alespoň jednu z těch podmasek, který mám na vstupu. No a když umím tohleto odpovědět v konstantním čase, protože teď to mám předpočítaný v nějakém poli, tak můžu jenom přes dva iterátory jet skrz to pole a vždycky tu pravou stranu zvětšuju, dokud ten set, ty věci v tom poli, jejich bitset takového setu neobsahuje alespoň jeden ten podstring, na což se konstantně dívám. Takže vlastně v lineárním čase vždycky takhle najdu nejmenší možný podřetězec toho řetězce, pro který to platí a vlastně výsledkem jsou pak všechny, které jsou větší, takže vlastně jenom připočítám n minus ta pravá bounda toho two pointeru. A to je vlastně všechno k této úloze. Díky, tak další fragmentation. A zadání vypadá tak, že máme pole čísel, kterých je až 10 na pátou a jsou to integery, které jsou až do 10 na šestou. Takže ty hodnoty nejsou až tak vysoké. A naším úkolem je pro víc různých query, kterých je asi taky zhruba 10 na pátou, po každé v té query dostaneme 3 čísla. Dvě udávají jako interval uvnitř toho zadaného pole, to je to S a T, a pak máme číslo K. A my máme říct, kdybychom vynásobili všechny prvky na tom podpoli, tak jestli to bude dělitelné káčkem. Takže uděláme to tak, že nejdřív si uděláme nějaké předzpracování, abychom pak mohli rychle zodpovídat ty query vždycky. Tak první předzpracování je, že si předpočítáme třeba nějaký síto, Erasetonovo, který nám umožní rychle faktorizovat ty čísla. To když máme, tak pak si uděláme pole pro každé to prvočíslo, co se tam vyskytuje. Těch není zas tak moc, takže s nějakou mapou polí to hodně zvládneme. A teď pro každé prvočíslo si budu pamatovat seřazený seznam indexů, na kterých prvcích se nachází. A k čemu to využijeme? Tak teď, když mám toto předzpracování, tak tvrdím, že budu schopný každou query zodpovědět v zhruba logaritmickém čase, nebo logaritmus na druhou čase. A udělám to tak, že když dostanu to káčko, tak já se nejdřív faktorizuju. Podívám se, jaký jsou v něm ty prvočísla. A teď tu úlohu budu řešit jakoby po prvočích se zvlášť. Aby to bylo dělitelné, tak vím, že na tom úseku musím mít alespoň tolik těch prvočísel, nějakého daného prvočísla P, alespoň tolik, kolik jeho v tom káčku. Tak to najdu nějakým binárním půlením. Tím, že to pole mám vlastně seřazený, tady ukážu pak dál na příkladu, tak řekněme, že máme takhle zadaný ten úsek těch 3, 6, 12, tak pro tu dvojku a trojku, to jediné prvočíslo, co se tam vyskytují, tak mám předpočítané ty indexy takto. Aby mi to fungovalo, tak vždycky tam ten index dám tolikrát, kolikrát se tam to prvočíslo objevuje. A teď, když přijde dotaz na K, řekněme 72, to je 2 na třetí krát 3 na druhou, tak já si najdu ty indexy vždycky v každém tom prvočísle zvlášť, takže vím, že chci najít indexy, které jsou mezi tím Skem a Tčkem, takže mezi dvojkou a trojkou. Takhle se podívám, kde to v tom pole je, a když vím, kde to v tom pole je, tak z toho jednoduše spočítám, jako, jak dlouhý je to interval. To mi řekne, kolikrát přesně to prvočíslo je v tom intervalu. Takže zjistím, že dvojka v tom součinu toho intervalu je přesně třikrát, stejně zjistím, že trojka je v tom intervalu přesně třikrát. Takže to mi řekne, že ten produkt toho úseku bude 2 na třetí krát 3 na třetí a počet každého prvočísla porovnám s tím, kolikrát je v káčku a díky tomu zjistím, že to teda dělitelné je. To je teda od nás všechno. Tak děkujeme za pozornost. Tak děkujeme judgeům za prezentaci řešení.
Jestli je všechno už je křišťálově jasné a viděli jste, jak jste to měli dělat. Měli jsme hodinu na to, aby jsme prezentovali ty postupy. Vidíte, že letos to bylo poměrně jednoduché, že to kolegové stihli za 35 minut, takže prostě paráda letos. Ještě Pavel by nám rád něco řekl. Já bych chtěl také judgeům poděkovat, oni se ani pořádně nepředstavili, takže já bych chtěl poděkovat Čendovi, Pepovi, Morasovi, Markovi, který psal úložky, ten neprezentoval žádnou úložku, ale ke všem těm úložkám napsal vlastně ten text, takže za to moc děkuju. A Matyášovi, tak díky moc, myslím, že to bylo úžasné. A Pavel Crnát. A ještě jsem zapomněl na našeho externího judge, který v současné době není v České republice, na Vaška. Takže aspoň takhle vzdáleně bych mu chtěl poděkovat za jeho příspěvek. Díky Vašku. Tak a jelikož máme tady ještě jednoho judge, který si dal svoji vlastní úložku a tu jste dělali vlastně včera na testovacím kolu, takže Martin Kačer, Etnetera, a on vám řekne něco o té Brevity Challenge. Tak ještě než... Je to? Jo. Ještě než přistoupíme teda k předání vyhlášení výsledku za hlavní soutěž, tak si povíme výsledky Etnetera Brevity Challenge. Já trochu ukážu, jak vypadala ta testovací data, abychom se na to mohli podívat, tak půjdeme na to. Tak ta úloha jako taková, já jsem včera říkal, že to je taková soutěž uvnitř soutěže, a to v té velké soutěži ta úloha byla opravdu jednoduchá a obsahovala dokonce takovej malý návod na to, jak to řešit, a ten byl skrytý hnedka v tom prvním sample inputu, kde když se podíváte, tuhle věc neznám, zkusím, jak to funguje. Nefunguje, protože dělám blbě. A jeden z takhle na začátku, tak je, tohle to vlastně říká podmínku, že když A1, B2, tak přímo tam hodím nějaký výsledek a vlastně tímhle tím způsobem bylo možné tu úlohu vyřešit celou. Takže bez nějakého velkého přemýšlení se to dalo vyřešit asi tak na, kolik to je, 6 řádků nebo něco takového, protože vždycky jsem přečetl ty čísla A, B, R a řeknu, když teda A je něco a B je něco, tak vypíšu to R a jinak pokračuju dál. A tohle je vlastně celý řešení. Takže tohle to stačilo na to, aby ta úloha byla uznaná v rámci toho cvičného kola. Nicméně to samozřejmě nestačilo na to řešení, které vyprodukuje co nejkratší výstup. Já jsem si vědom toho, že to bylo trošičku o tom uhodni, jaké výrazy tam asi do těch testovacích dat dali. Tak vám jenom ukážu zhruba tu škálu, která tam je. Snažili jsme se, aby byly opravdu jednoduché. A za mě asi jako nejlepší postup byl vyzkoušet prostě různé možnosti, jestli to náhodou není ono. A plus samozřejmě udělat nějakou optimalizaci tady těch podmínek s tím otazníkem, s tím ternárním operátorem. Tak tohle to jsou ty sample inputy, které jste viděli, ty se počítali normálně do toho hodnocení. Překvapilo mě, jak málo z vás, kteří se snažili opravdu regulérně tu úlohu řešit, tak to zoptimalizovalo na ten sample input, který tam byl vidět a kde bylo vidět, jak vypadá, jak je krásně jednoduchý. To, co vidíte v těch sloupečcích, tak to jsou vždycky počty znaků, které vyprodukovalo těch, já myslím, že to je dohromady asi 29 nebo něco takové 26 různých řešení od 26 různých týmů. Takže, a je to dokonce seřazený, to znamená to, co vidíte vždycky v tom prvním řádku vlevo, tak to jsou to, kolik měli vítězové. Jo? To pod tím je druhý místo, pod tím třetí místo, čtvrtý a tak dále. A pak je tam druhý sloupec, protože se nám to na výšku nevešlo, ale patří to pod sebe. Jakoby. Takže třeba vidíte, že šlo vyhrát tuhle tu soutěž a vyignorovat přitom ten druhý sample input nebylo potřeba, jo? Protože ho vyřešili na 25 znaků, přitom to zadání, které se tam měli, mělo těch 7, nebo ten vzor, který tam byl. Tady je takový zajímavý fakt, že někdo dokonce to zapsal ještě kratším způsobem, než bylo v tom sample inputu, protože to A krát B plus 1 se dá napsat takhle, což je o 2 znaky kratší, takže dokonce na 5. Já tady ukážu fakt jenom pár takových zajímavých příkladů. A plus B, to asi napadlo každýho, že tam bude. Tak, jak vidíte, tak ty týmy na těch prvních místech to vesměs trefili a zoptimalizovali na tenhle ten krátký zápis. Bylo tam i rozdíl, ale samozřejmě, aby to nebylo A minus B, tak tam jsme zkusili B minusa, jestli se taky trefí, tak tam ta úspěšnost už byla maličko nižší. Pak tam bylo něco, co se asi optimalizuje trošičku těžko, to bylo takový, vlastně to jako jeden z nejjednodušších výrazů, který může být vem z těch čísel to větší, tak se to dalo zapsat takhle asi na 9 znaků, nebo kolik to vychází, 7. Ale jak vidíte, to se nikomu teda nepovedlo uhodnout, protože tohle to zrovna bylo asi opravdu spíš ohádání. Nicméně už tady vidíte, že ty vítězové opravdu většinu těch výrazů zvládali na menší počet znaků než ty za nimi. Takže si to vítězství zaslouží.
Tak, tohle je můj oblíbený příklad. Tohle je výstup jednoho z týmů. Ještě to není zdaleka ten nejdelší, byly tam mnohem delší. Když se na to pozorný divák podívá, tak mu možná přijde, že se tam ty výsledky podezřele opakují. A skutečně byla to funkce, která byla konstantní a na jakýkoliv vstup vracela 42. Tohle to se asi uhodnou dalo, že tam bude, vidíte, že se taky spoustě podařilo, ale když už se to nepodařilo, tak to vznikaly poměrně komplikované zápisy, které vidíte napravo. Tak, pak se taky dalo vybrat jenom A, nebo jenom B, dali jsme tam jenom jedno, takže to se taky za těch lidí tolik nebylo. Ono asi na to bylo v těch 2 hodinách málo času, předpokládám, takže jste asi zase neskoušeli tolik těch optimalizací, ale zrovna tohle by byla asi jedna z prvních, který bych vyzkoušel. A pak už tady mám jenom pro ukázku další výrazy, protože tam opravdu asi se nikdo nedostal tak daleko, aby něco, i když jako občas každý z nich vlastně jako někdo trefil. Třeba to A na druhou plus B na druhou, to tam asi 2x bylo, to mě až překvapilo, to bych třeba já neskoušel zase. Tam dával kolega. Takže zhruba takhle ty výrazy vypadaly, pak tam bylo 5 nějakých náhodných případů, 2 malinký, 1 prostřední a 2 velký. Aby se neřeklo. Takže jsme to všechno vzali, posčítali a výsledky jsou poměrně jednoznačné. Tohle to jsou výsledky týmu bez jména, prosím vás, který se nedostali do top 10. Vidíte, že 3003 bylo velmi oblíbený skóre, mělo to hned 8 týmů. Předpokládám, že to je vlastně nějaký nesoptimalizovaný takový to if. A i ty další čísla se nám tam opakují. To, co je zajímavější, už je těch 10 týmů, který to vzali vážnějc a kterým se to podařilo dostat pod ty 3000. A vidíte, sice ještě nevíte kdo, ale že ten první tým si to vítězství opravdu zasloužil. Ten počet znaků, který jim stačili na to, aby vyřešili všechny ty výrazy, které tam byly, je výrazně menší než hned u těch druhých v pořadí. Takže jsme neváhali vítězstvím. Podíváme se teda, kdo to je. Takže tady máme 4. až 10. místo, takže blahopřejeme těm, co se tam dostali. Pokud jste se tam našli, tak doufám, že máte radost, že se vám podařilo teda dostat aspoň na nějaký ty optimalizace a vidíte, jak daleko jste byli oproti ostatním. Nicméně na medaily, tu placku to těch 1522 znaků ještě nestačilo, tam bylo potřeba se dostat těm 1300, takže na 3. místě se umístil ten 26, který se jmenuje čím víc, tým víc. Takže jim blahopřeju, jestli jsou tady, tak jenom vstaňte, my vám zatleskáme a blahopřejem. Stává jenom jeden, ostatní se stydějí za příslušenství k týmu nebo jsou z jiného. Tak, na 2. místě a pomyslnou stříbenou medaili získal tým 20 s názvem MFF1, takže i těm blahopřejem, pokud tady jste, tak si zase ještě tak stoupněte. No a na 1. místě je tým, který už to asi ví, protože to vzali opravdu velmi pečlivě a měli tam těch pokusů asi 15 a jenom asi 12 z nich už by stačilo na vítězství v té soutěži z těch 15. A je to ten tým 22 MFF2, jestli se nepletu. Takže blahopřeju a pojďte sem, prosím. Takže vám blahopřeju ve vítězství v té soutěži. Doufám, že vám to trošku ozvláštilo to testovací kolo, až si tu soutěž užili. Takže blahopřeju. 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 Dělali jste na tom všichni, nebo jste pověřili jednoho kolegu? Tak jo, takže dle slibu tady každý z vás získává subskripci na GitHub Copilot. Používáte ho, mě zajímalo. Zatím ne. Chtěli jste to někdy vyzkoušet? Trochu. Tak já počítám, že v systému máte platný e-mail, tak se vám někdo ozve od nás, jak to formálně zařídíme, takže se ještě otočte na fotografa. A je to první cena, kterou jsme předali, ale ne poslední, tamhle prosím na fotografa. Tak jo, takže blahopřeju a předávám slovo dál. Takže já děkuju Martinovi a firmě Etnetera. A vlastně to bylo první vyhlášení prvních výsledků. No a my přistoupíme k tomu, aby jsme vyhlásili výsledky té hlavní soutěže. Takže Vašek nám to tady zapojí, někde nám tam naběhnou obrázky. No už to asi pomalinku běží. Vy určitě víte, že hodinu před koncem soutěže byl zmrazený scoreboard. Za tu poslední hodinu bylo odevzdáno ještě 177 pokusů, některé úspěšné, některé neúspěšné, takže my se koukneme na to, jak vlastně ta soutěž dopadla
v té poslední hodině, nebo se na to taky nekoukneme. Tak vlastně dozu jsme viděli ještě před zmrazením. Mohlo to působit dost jednoznačně, když úplně tak ještě nebude. Možná. Já to tady vidím. A tamhle už to taky vidíme. Teď už to vidíme všichni. Tak. Takže pojďme od zadu. Mm-hmm. Takže celkem bylo kolik? 72 týmů. 72 týmů. Když vzpomínám. Tak to Vašku pust. Takže C tým 56, tam se nám to asi nepovedlo. Otázka, jestli tady vůbec byl. Vašek nám zrychluje. Minus, pomaluje. Uber. Tak Vašek je trošku hry, už se nemůže dočkat, aby zjistil, jak to dopadlo. Tak jako všimněte si, že je to Resolver pre-release, jo, takže... Takže vrátíme se zpátky na začátek, kde nás teda čeká ještě těch 177 odevzdání. Takže 62. místo, C tým 56 Avlar, tam to je asi jasné. Techno Titans, Isentis, Pingpongisti, tady ještě máme pokus, bohužel. Artemov, pokus, a taky ne. Lime. Dva pokusy a ani jeden nevyšel. Je tým, tady nic. Stále sdílené 62. místo, tým Loner. Stack Smashers. Ale... Takže tady máme posun. Tak. Tým Turing zůstává na 63. místě, Dagde Patriarchy 62. místo, 61. Prodám garáž. Tady protisměr měl pokus neúspěšný. Average Park Injuries 59. místo, Coconut Picture 58. A už tady jsme u týmu, které vyřešili dvě úlohy. Tak, tým Chaos, neúspěšný submit, Fričkáři, další pokus neúspěšný, tým Versus, bohužel taky neúspěšný pokus, Smooth Brains, tady už nám s tím bohužel taky nic nepovedlo udělat. A Polární výprava. Tým Sumy, tak 52. místo a posláme se nahoru. To byl skok. Takže tým Pepe Gabere 52. místo, 51. Polární výprava, 50. Just Hanging Around, First Strike 49. místo. A tady mám ještě pokus, bohužel, Sudo Soldier zůstal na 48. 47. Programátoři neúspěšně, BFS Only 46. místo. Tady Papenák Potníkov Rudsky posláme nahoru. Bobečci na bajtech posláme nahoru. Nechám mě myslet název, jen ať se dá rozumně přečíst, ale bez překlepů se taky posouvá bohužel nahoru. Myslím, že ještě vrátíme. Unizáci také posun. Že tímto se fitne. Tady máme dva pokusy a druhý je úspěšný. Výborně. Tady 45. místo prozatím. Tým Bojsko do vočka. A už jsme na čtyřech úspěšně vyřešených úlohách. Paprňák, Plotníkov, Rudsky, Trosky z Davids, Bobečci na bajtech. Bohužel se neposouvají nahoru, Unizáci, tak tady si ještě zlepšujeme. Tak zpátky nechám mě vymyslet název a tak dále. Už bohužel nepostupují dál. Fimolba BFS, tak bylo tady pár pokusů, bohužel žádný úspěšný. To se fitne, už taky se neposouvá nahoru, Hello World taky zůstává. Back in Business, 36. místo. Tak tady CTU OVA se posouvá nahoru. Single player, 35. místo. 34. místo držím baloník a čekám. Ze tří pokusů, bohužel žádný úspěšný. Tým AA, tak bohužel taky se neposouváme nahoru. Silly Pilt,
Taky bohužel žádný úspěšný pokus. Never touch grass. Zůstáváme unizáci. To šly pokusy. A už máme 5 úspěšně vyřešených úloh. Using namespace brute force. Taky bohužel se zůstáváme. Tak k tomu se ještě vrátíme. Horizon Bruto, portné zvetrávání a nahrávací studio Moldavská jaskyně. Code Commandos. A máme tady úspěšné odevzdání. Posáváme se nahoru. Uniform Continuity. Taky se posáváme nahoru. Nejkulatěji. Taky se ještě posáváme nahoru. Segmentation Fault. Taky se ještě posáváme nahoru. A Free Uniza, tak tady máme další 2 pokusy. A jeden z nich je úspěšný. A už máme 6 úspěšně vyřešených úloh. Tak tady se vracíme k oblíbeným názvům týmu, které se ještě vrátí a budou mě dál strašit. Takže Code Commandos zůstáváme 27. místo, Uniform Continuity 26. Structure Buster 25. Tak tím se budeme zatěžovat později. Tým si se 24. místo. A tady máme další úspěšný pokus. Tým omeno TMP, máme ještě další 2 pokusy. Tak bohužel ten na poslední chvíli nevyšel, ale tenhle vyšel. Tak Free Uniza už nám zůstává na krásném 23. místě. A máme tady pro změnu i první vyřešenou úlohu Movers od tohoto týmu. Tak tohle se čte opravdu blbě. Nicméně tak. Je to tým, který vyřešil úlohu první a GCD. A já se nepletu, jak je z unofficial. Tak Brainlag, tady bohužel už taky nic nepřidáme, Clueless. Na poslední chvíli tady máme 2 submity, ani jeden z nich neuspěl. SQLi. Ty zkusili všechno. Tak uvidíme, jak to tady vyjde. Ale a některé se něco zadařili. Možná všechny, uvidíme. Tumany, tak tady máme asi první vyřešenou úlohu. Expressions, ti gratulujeme. Tak, dostáváme se k 7 vyřešeným problémům. Co s tím máme dělat, že? Freethinkers, bohužel žádný posun, žádný už posun. Comenius 2, posouváme nahoru. Baklažáni, tady máme zase první vyřešenou úlohu. To digitalizaci. Tak a uvidíme, kolik z těch dalších pokusů bude úspěšných. Nic. V té poslední minutě je to takové... A nic. Nevyspětatelné, bohužel tady to nevyšlo. Tak. A už jsme se dostali na posledních 9 míst. Letos se porota rozhodla udělit 3 zlaté medaile, 3 stříbrné a 3 bronzové medaile. Takže teď se budeme dostávat k první bronzové medaili. Takže Impossible Pixels se posouvají, takže ještě se nikam nedostáváme. Comenius 2 už nemá žádnou úlohu, takže Comenius 2, bronzová medaile, 9. místo a myslím, že nejsou tady, asi zdravíme do Bratislavy, je to tak. Takže zdravíme do Bratislavy, blahopřejem, krásné umístění. Gratulujeme. Tak, vidím, že tam byl trošičku bratrovražedný boj, protože Comenius 1 má ještě 3 úlohy pending, takže první ne, druhá, takže ty se nám ještě posouvají a kdo ví, kde skončí. Tak, C-Team 29, Impossible Pixels už nemají žádnou další úlohu, takže skončili s 8 vyřešenými úlohami na bronzové medaile a 8. místě. Ty jsou tady? Tak pojďte k nám. Ano, nějaké ceny budeme dávat. Fotograf tamhle kouká.
Ceny jsou tady určitě někde. Pátý tady. Tak. Já také blahopřeju. Blahopřeju. Vašku. A ještě nám tady vydržte. Vlastně nic má dostat, ne? No jasně, šup. To je totiž jako specialita rozdávání cen tady na té soutěži, protože máme ty remont sajty. Takže sice jsou osmý, pardon, teď jsem se sám spletl a strašně se omlouvám. Vy jste sice osmý, ale jste pátí tady v té sajtě a my dáváme ceny jenom v této sajtě. Ostatní sajty si musí dávat svoje vlastní ceny na svých pobočkách, takže ještě vám blahopřejem, něco veselého na čtení a dárečky od našich sponzorů. Doufám, že jste si nezapomněli v rámci soutěže si vzít na stole plesky. Je to takové celkem většinou příjemné čtení. Já se na tu soutěž vždycky těším, že dostanu nový plesk každý rok. Tak, pojďme dál. Takže Comenius 1 na sedmé místě. Prozatím. Ale ještě tady máme jednu úlohu. A je úspěšná. A stále se posouváme. Jenže to nemusí vůbec nic znamenat, protože teď je na sedmém místě tým MFF 2, ale má ještě tři pokusy. A první je hned úspěšný. To posouvá nahoru. Takže nám zůstává Comenius 1 na sedmém místě, další bronzová medaile. Máme tady hned několik prvních úspěšných pokusů o vyřešení úloh Narratorium, Proglut a Screamers. A vyřešeno 10 problémů. Takže zdravíme do Bratislavy, Comenius 1 a předpokládám, že se uvidíme na CERCu v Lublani. Tak, tady už také nedojde k posunu, ale už se dostáváme na stříbrnou pozici, Lambda Mačka, tým C, tým 60, stříbrná medaile a jestli jsem to dobře pochopil, tak Lambda Mačka je tady. Je tady. Masaryčko. Tak asi tady není. Ne. Já jsem si skoro říkal, že sice máme tady spoustu kolegů ze Slovenska, ale možná Lambda Mačka zůstává někde ve východní části. V Brně. Třeba v Brně. Ale furt je to na východ. Zdravíme do Brna. Blahopřejeme do Brna. Tak a teď je otázka, jestli tým MFF 2 zůstane na pátém místě nebo se posune. Jelikož to je odevzdáno v čase 266, tak tady je jistá naděje a také je splněná. Takže máme tady posun a možná ještě není konečný. Pojďme dál. Čím víc, tým víc. Jedna odevzdaná úloha a posouváme se. Takže se pojďme zase vrátit zpátky. Tentokrát si myslím, že se trefím, že to je do Brna. C tým 64. F Immuni 01, jedna odevzdaná a posouváme se. Takže MFF 2. Opět je úder. Uvidíme. Má 11 nebo 12 úloh? A 11 úloh. Takže tým MFF 2, který předpokládám, že je tady a už nám tamhle vstává, je to tým, že by se mi tady mělo rozsvítit, stříbrný medailista, vyřešil 11 problémů, první vyřešil bet. A už je tady máme. Pojďte tady za ředitelem. Tak, jdem tam.
My se také přidáme k blahopřání. Blahopřeji. Blahopřeji. Taky gratuluju. Blahopřeji. Společné focení. Pojďte tým pohromadě, my si tady někde k vám vstoupneme. Ano, správně ukazujete loga sponzorů. Už máme fotografie dva. Takže ještě jednou blahopřejem. Stříbrný medailisti. Tak, dále tady máme tým čím viac, tým viac. Ale taky ještě nemusíme znát úplně finální výsledek, takže uvidíme a posouváme nahoru. Tak, další v pořadí, tady máme se tým Fimuny 1. Stále máme jednu možnost je vyslat výš. A zadařilo se. Tak, co budeme vyhodnocovat tady u týmu Kaktus? Jako Kaktus už nemá žádné pokusy. Tady už se dostáváme k týmům, které vyřešily 12 problémů. Stále teda na stříbrném místě tým z ČVUT, Kaktus, 12 vyřešených úloh, stříbrný medailista. Kaktusáci, pojďte. Co mají zůstat z toho ČVUT. No. Pohodě. No nic, tak se pojďme vetřít zase. Vyřeš to. No a po stříbře už může následovat jenom zlato. Tady už nebudeme příliš vyhodnocovat, překvapení tady žádné velké nebude. Na třetím místě zlatá medaile na Slovensko, čím viac, tím viac. První vyřešili Fragmentation a GCD a zdravíme, nebo vy jste tady? Zdravíme sem. Zdravíme sem, pojďte sem. Vidíte, že nejsem zmatený sám. Je to těžká organizace. Tak se tam nějak taky přimotáme. Tak, já vám ještě také blahopřeju, když nemusím až na Slovensko, gratuluju. Tak mám radost. Gratuluju. No a další zlatý medailista. Na krásném druhém místě. Z Muny, z Brna, FI Muny 01. Takže také vyřešil první problém vol. Vyřešil 12 úloh jako ostatní 4 na prvních 4 místech. Zdravíme do Brna a blahopřejem. A těšíme se, že se potkáme na Cercu. Tá-dá-dá, nejlepší z nejlepších. Největší překvapení. Největší překvapení. Co tam zbývá za tým? Mně se totiž líbí, jak některé týmy to vzali zodpovědně. Vyřešili se 12 úloh včas a mohli se jít v klidu najíst. Jo? Takhle se to má dělat, ta soutěž. Jo? Takže pojďte sem, MFF 1. 12 vyřešených úloh, první zlatí, první vyřešili Klubing a Hamster. Z Matfizu. Blahopřejeme.
My se taky přidáme s blahopřáním. Blahopřeju, blahopřeju a blahopřeju. Teď vyzkoušíme širokouhlost objektivu, rybí oko. Což je přesně to, co jsme čekali. Takže blahopřejem, vítězové. Sice jsme už vyhlásili všechna místa, takže zdánlivě vypadá, že už nemáme co řešit. Nicméně já bych rád přivítal někoho, koho máme čest tady hosti, protože nejdůležitější v Evropě je ředitelka Evropy, Boba Manová. A ta nám řekne pár slov o tom, kam vlastně postupujete, jak můžete dál postupovat, protože jestli si myslíte, že úlohy byly složité, tak postupové klíče mi přijdou ještě složitější. Takže dobrý večer, blahopřeju všem vítězům. Já se omlouvám, já jsem měla úraz, tak ještě mám pusu, špatně mluvím. Takže dobrý večer, blahopřejeme všem vítězům v Praze, v Brně, v Bratislavě. Byli jste úžasní všichni, kdo jste vyřešili alespoň jednu úlohu. A co teď s tím dál? ČVUT Open pořádáme už asi 30 let právě proto, že potřebujeme vybrat nejlepší tým ČVUT a dáváme těm ostatním univerzitám možnost, aby si vyzkoušeli soutěžení, takže proto matfizáci každý rok, který sem chodí a o nic nesoutěží, jsou absolutně nejlepší. Pro studenty ČVUT, Fakulty informačních technologií a FEL, jenom upozorňuji, že v dalším kole v CERCu reprezentujete univerzitu a vaší univerzitou je České vysoké učení technické v Praze, nebo také Czech Technical University in Prague. Ta Praha je tam důležitá, protože předtím jsme měli také v Brně a německou univerzitu. Chápete? První. Druhá věc je ta. Univerzity si určí, které týmy pošlou do dalšího kola. Tady se používá ta zkratka CERC. Central European Regional Contest. V Evropě jsou celkem 4 regiony, takže CERC je jeden z nich, střední Evropa. A každá univerzita má možnost tam poslat, myslím, 3, maximálně 4 týmy. Univerzita si určí, které týmy postoupí. Já myslím, že to je jasné, ty nejlepší z toho z ČVUT. Myslím si, že to je změna proti třeba finále, že tam může postoupit více týmů z jedné univerzity. Jasné? Takže všichni ti, co byli tady na prvních 12 místech, se potkají v Lublani v prosinci. Tak, a o co vlastně soutěžíme dál? Z CERCu se 2 až 3 týmy dostávají do světového finále, které bude za rok někdy uprostřed nebo v září, tamhle takhle někde v Kazachstánu. A CERC bude mít 80-100 týmů, takže být mezi prvními třemi není asi tak jednoduché, ale přála bych si, aby tam někdo z našich byl. Nicméně, od letošního roku z CERCu se můžete dostat na soutěž, která příští rok proběhne poprvé a jmenuje se to European Championship. Je to teda mistrovství Evropy, které je tak trošku vyřazené z těch ostatních soutěží. Jdeme po vzoru, Severní Amerika má svoje, už dvakrát měla mistrovství, my ho budeme mít poprvé. O konání, o místo konání, jak se vždycky v tom světě děje, vždycky soutěží několik těch měst, takže v této soutěži bylo 5 měst, no a bylo vybráno to, který samozřejmě přineslo největší obálku, takže bude v Praze to soutěž. A bude 22., 23., 24. března na ČVUT, ale v prostorách ne Karlova náměstí, ale Dejvická, a bude se účastnit řada fakult, včetně stavební, fitky, elektrofakulty, a půjčí nám ty prostory. A teďka ta dobrá zpráva, nebo dobrá taky, je, že do toho
Evropského mistrovství postoupí z CERCu. V současné době tvrdíme 13 týmů, možná, že se to trošičku změní, takže přímo tam postoupí 10 týmů. Já si myslím, že Praha dostane aspoň jednu divokou kartu ČVUT, takže možná, že někteří z vás z toho ČVUT se tam dostanou. Prosím vás, kdo to nepochopil? Je to komplikované, ale já vám strašně moc děkuji. Až to budete dělat tak dlouho jako já, tak už to potom možná trochu budete kápat. Takže já vám přeju hodně úspěchů v dalších kolech. Děkuji organizátorům, sponzorům a těším se na vás za rok, pokud budete mít ještě eligibility. Tak a už se skutečně blížíme do úplného finále, takže předáme slovo řediteli soutěže, Martine, povídej. Tak, dobrý den, respektive možná skoro nashledanou, ale ještě předtím mi dovolte poděkovat za prvý vám všem soutěžícím. Bez vás by to určitě byla soutěž smutná, byť by se určitě organizační tým sešeli bez soutěžících, ale nebylo by to ono. Dovolte mi poděkovat judgeům, protože prakticky i hned teďka po zakončení soutěže už se jim v hlavách honí určitě myšlenky na příští ročník soutěže. A je to těch 24 stránek, kolik mělo letos zadání, je opravdu jako výsledkem celoročního snažení všech tamhle těch lidí. A já bych vás možná pozval, pojďte sem ke mně a pojďte sem, aby ty lidi měli taky představu, kolik lidí na tom pracuje. Docela rád bych jim taky poděkoval, že respektovali naší snahu a úlohy nám letos opravdu dodali dříve, takže už nebyly v 5 ráno, ale ve 2:30. Tak to bylo velmi příjemné zlepšení, takže děkuju moc judgeům a jejím rodinným příslušníkům, že nám je zapůjčili prakticky na rok. Děkuju moc konferenciérům, kteří to uváděli celou dobu. Děkuju Vaškovi, u kterého jste se registrovali, tak pojďte se taky zúčastnit k nám. Děkuju tamhle Honzovi Bajerovi, to je člověk, který pečoval o systém, který běžel bez zaškrtnutí a dělá to každý rok velmi spolehlivě, byť jsem na něj v organizaci úplně zapomněl, tak systém přišel a fungoval. Děkuji Roommasterům. Roommasterů tady asi nebude mnoho, někteří tady jsou a pojďte k nám, i tamhle vzadu pojďte k nám, abyste viděli, ale oni sklízí místnosti a uklízí. Určitě spousta judgeů existuje. Děkuju za systém Honzovi Žďárkovi a Ondrovi Votavovi, kteří tady nejsou, to jsou lidi, kteří připravovali učebny a celý ten systém, na kterým běžela ta soutěž. Děkuji Bobě Manový, že nás podpořila. Děkuju určitě sponzorům, protože to je ten důvod, proč jsme mohli mít jídlo, proč jsme mohli mít takovou hezkou soutěž, jakou bychom jinak mít nemohli. A já myslím, že asi nezbývá nic jiného, než to ukončit příjemně. Tím jsem teda začal, ale děkujeme určitě a myslím si, že tím můžeme i skončit. Ještě bych teda poprosil chviličku, zejména studenty z ČVUT, aby vydrželi a předal bych ještě slovo konferenciérům, protože se musíme domluvit organizačně právě na cestě na CERC. Takže letošní ročník považujeme za skončený a budeme se těšit příští rok. Děkujeme. Takže já se připojuju ke všem děkováním a mám tady jedno speciální poděkování. Já mám strašnou radost, že se nám vracejí lidi do toho unofficial, do té unofficial části soutěže. Letos to myslím byly 3 týmy a je to super, že přijdou lidi, kteří vlastně nemůžou už někam postoupit, ale asi se jim to líbí natolik, že se vracejí. Až nebudete moc postoupit a budete toužit si potom zase zasoutěžit, určitě přijďte, rádi vás tady uvidíme. Organizačně máme prosbu, jestli všechny týmy z ČVUT, kteří měli 7 a víc úloh, aby neodcházeli a přišli sem za námi, potřebujeme se dohodnout, jak to bude s CERCem. Čili je to vlastně všechny ty týmy, které dostávali tady nějaké ceny, tuším, že to bylo do 12. míst, ne, vlastně, no, 7 a víc z ČVUT. Já vám moc děkuju, šéf to ukončil a my už máme taky volno. Vy také. Díky a za rok.